Tak čau, tady je Michal a Ethan. Ahoj, ahoj. A vítáme vás u třetího dílu tady z naší Survival série, to je náš klasický Survival. A no, ten díl nahráváme v podstatě hnedka po tom předchozím. Pokud se něco pokazí, máte zase v rohu videa Ethanův pohled, že? Točíš? Ano. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád pondělí, 13. srpna, teďka je půl pátý odpoledne, tak jo, vidíte, že jsme vůbec nevyhráli za kameru, akorát jsme tady vylezli a hej, to mě trošku ukázal ten paráček, víte, že mám ještě furt tu se ty věci z toho minulého dílu, z toho. Kurde, dáš mi když tak ten? Dal bys mi když tak to sedlo? Chceš ty se, chceš je to Díky. brnění? No Ne, nevzal ne, jsi ho. za... Já přijedu jako hrdina na koni přiběhnu. OK, a kam ho dáme toho koně? Nevím, někam před dům. A nebo s ním zajedu k těm zvířatům, protože vlastně ty koně můžou vyskočit přes ohradu. Tak když tak ho OK. tam. Kára vyšla zatím pálit věci. A sem dám ještě věci na přepálení. A oni už se sem nevejdou ty věci. Takhle. A sem hodíme zbytek, takže šutry, šutry, vít, brnění, tohle, tohle. Já sem vlastně můžu hodit všechno. Tak, no celkem pěkný věci. Ty druhé, co je vedle těch, tej pece jsem už tak dá věci ještě na přepání, jo? Ještě nějaký dva kus Jo, taku železa. A tak. už je to tady vyskočilo. A tady máš na to připravený plůtek, no teď co? Tebe ty koně asi vypadají normálně a ty tady, když jedu na tom koni, tak to je, když jedu Já na ho mám přízraku. puklýho. Já vidím hlavu, část pacek. Aha, tak to nejsem sám, kdo to má takhle bubnutý. To je možná tím Optifine, že to máš taky Jo, nějaký proto... pre-release, ne? Jo, protože já mám prostě nějakou úplně mutantskou hlavu a pak právě ty packy a kousek nohou, teda, no kousek. Tak, máme zrovna toho natuněného, který vlastně má ještě o tři srdíčka navíc. OK. Ale co, koukám, vysoko skáču, ten pocit přeskočil v pohodě. Jo, oni i některý Počkej, dokážou skákat. já to chci zkoušet, já pro něco skočím. Ještě z něj nese se dávej, jo? Co chci, tohle chci třeba. Hele, máme tam jednu slepici. Navíc. Výborně. To se mi líbá, počkej, počkej, Jo. počkej. Já myslím, že dokáže přeskočit dva bloky. No tři Zkus asi už takhle. ne. No, zkus to. Já se musím trefit do toho. Těsně! Jo? Tři Jo? přeskočí. Zkusíme Jo, tři. čtyři? To už asi ne. No, zkusit to můžeme. No, to už asi vážně ne. No i když. Hej, musím trefit do toho. On ani, teď jsem hitnul úplně na max ten bar. Ale vydrž, já jenom ještě zkusím. Při přeskočí rozhodně úplně v pohodě bloky. Zkusím tři a půl. Zkusím skočit pro slep ještě. Máme nějaký slep, ne? Jo. Já mám když tak ještě u sebe nějaký Jo, slepy. tady jich je pět, to stačí. To stačí. Takový delší, až jenom skočím. Slepa. Tak, nahoru. Takže kolik to je teďka? Tu jsou dva, takže tři. Tři a půl. Já si nejsem jistý, jestli když ten kůň, no, tři a půl nepřeskočím, taky ne. No i když. I když hitnu ten, teď jsem hitnul dvakrát za sebou naplno ten bar a nepřeskočím. Ale tři dá. Jo, takže jo, když sundám sedlo, tak ho ovládat nemůžu, no. Takže jenom se sedlem, no, máme teda jenom pro jednoho. Dal bys mi když tak, Gordon, aspoň jedno to brnění, nějaký třeba to železný. OK, vydrž. Počkej, ho musím najít. Kam jsem postrčil? Jo, tady je. Železný teda, jo. Dobře, Tady tak. vyhodím jenom inventář. Tady máš jich tak za sebou, jo. Jo, děkuju. Máš ho? Já už ho mám zabít. Tady vezmu koně. A já se teda asi pojedu projet, podívat, jestli tady nenajdu někde nějakou vesnici, jo. No a přes tu vodu zrovna na tom koni.
On to zmákne. No, moc se mu nechce teda. Dobrý. Tak, a já co, abych se našel právě po poušti, jestli někde není. Jo, tak jo, tak máme každý úkol. Kváč, já se tam musím mrknout na sít. A sít si s tím, když si pustím server, stránku. Ježiši, konky na video a mě tady vyskočilo upozornění. Hele, tady je nějaký spavner, tady jsou ty oslidlý bloky. Jo. Počkej, to jsi šel někam do podzemí, tady to, nebo? Tady to je v tajze, tady to je prostě na povrchu jsou oslizlý bloky. Aha, to se tam občas spawnuje prostě. To je součástí toho biomu. Aha. To tam je všude. Tak, jo. Takže máme síť, já se ještě teďka jenom zapnu mapu. From seat, OK. Tak to pak je nějaká poušť, takže my jsme kde? My jsme... U Megataigy, co jsme, my jsme tady. Birch Forest, klasický les, Megataiga, to souhlasí. Jsme tady takhle, tady u té řeky, čili. A pouště, ale ta poušť není zase tak daleko, to je nějakých možná, kolik? Fuj. Nějakých možná teda 800 bloků? Že v té tajze ten podzol kombinovaný s tou neporostlou trávou se mi to moc nelíbí. Jo. Ale ta poušť není tak daleko, to je možná nějakých, já nevím, 800-900 bloků. Jo. A je, to je kousíček odsaď. A nějakou farmu nevidíš, teda tu vesnici nevidíš? Ale za to mega ta jako nic není, ale vedle té pouště je, čili... A jestli bys třeba šel za mnou? Jo, já se čekat. Že jsme tam to až tak šli společně, jestli by to nevadilo. Jo, já se na tebe portnu, jenom tady. Ale nezapomeň tam toho koně. Počkej, já se nemůžu portnout s koněm? Ne. Aha, to budu muset dojet. To by tam koň zůstal. Tak to musím... Tak. ...teda dojet zpátky, tak já už jedu zpátky. Tak zase tak daleko nejseš, ne? No, tak ono, když s ním furt sprintuju, tak... ...ono se to dojede, ale... Já ho teda nechám doma a portnu se na tebe. Tady jsem našel jenom nějaký zase vlky, co jsou v té tajze a poustu hub. Já jsem uparákuje, že se ještě tak potom musíš portovat, já na to už tak čekám. Vyhlížím tě z daleko horem a ještě furt nic nevidím. Já se ženu mezi těma stromama úplně jak Gandalf na Stínovlasu, když jel do Minas Tirith. Oh, sakra. Tady dobrý, že umí tak dobře skákat ten kůň. Už tady budeš moc, možná za chvíli. Myslím, že jsem tě nahlídl teďka mezi stromama, ale nejsem si jistý. Jo, už tě vidím. Trošku jít doleva musíš, chceš moc vpravo. Já musím jenom projet tou nejmenší tady, kde je nejvíc vody. Je ten kůň. A jo, akorát jednou si z něj spadl. Kratče, já seš tak Ježiš, napíšu souřadnice, jo? On se tady udělal tenhle hrozný strom, sakra. Já mi však do chatu pošlu souřadnice, takže x-ko se rovná 612. Tak, tady máme však souřadnice té vesnice. Mhm. Snad tam bude. Takže je to teda nějakých, no, 1000 bloků zhruba. Jo, tak to máme hodně, takovýho uhlí si našel. A jsem možná ještě něco přešel, jsem tam prostě nechal. Třeba když to bylo na stropě, tak. A jdeme jo, a jdeme směr poušť nebo směr? Směr poušť a vedle ty pouště je vesnice, takže. Aha. Taková kombinace. A je to v normálním biomu nebo v písečném? Myslím, že to jsou planiny. Planiny nebo savana. To je paráda. Ale pes. Toho psa se možná právě zmiňoval, že tam sedí v tom ne už labu, ale prostě jo. Ale z nějakého důvodu na mě vrčel.
Počkáš, to je 612, to je kousíček a těch 1200, no. Teoreticky tady ten Birch Forest, pak asi ještě jeden bájov a měli bychom tam být na poušti. A když přejdeme tu poušť, tak za ní je ta vesnice. Aha, to jo. Tady mezi tím naberu nějaký kytky, které nemáme u domu, třeba tady ty velký, tam nejsou. OK. A co jsou vlastně tak dobrý ty kytky, kromě barviva? Asi na nic. Takže z nich se nedá nic jakoby dělat žádný lektvary, takže fakt jako čistě jenom barvivo, no. Jo, a teďka prostě tady takhle rovně půjdeme. Dobře. No a pokud jako, pokud si chceš udělat nějakou jako zahrádku, tak jsou na to ideální, no. Jseš někde za mnou, nebo jo, jseš? Já bych se ti neutek. Ne, já si to hlídám. Říkáš nějakých 700 bloků a jsme tam. To je kousek. Zas tak rychlý doplavání není jako. Jsem tě doplaval, ale čekal bych to, že to bude o dost rychlejší. Já chci zkusit teda tady to. Potopím se. Vidíte to? Jo, s tou lopatou, ale ta animace je fakt povedená. Je to fakt jako, vypadá to fakt dobře, no. Jo, vidíte, a tady byla vidět další změna. Když jsem se vydařil, tak se mi ty bublinky chvilku regenerovaly, neměl jsem je hnedka no, plný. Že nedostaneš hned plný. To se mi líbí. To je pěkná, to je pěkný. A přijde mi, že mnohem rychleji zmizej, hele, tamhle vlevo už vidím savanu. Jo, a teoreticky někde za ní by už potom měla být ta poušť. Nebo vedle ní, nebo ale tak jakoby ta poušť trošku šikmo. Jo. Jo, já už vidím poušť. A vedle té pouště, když pojďme po té stavaně, tak tam by někde měla být vesnice, snad tam bude. Taky už jsem myslel, že jsem prostě šel na souřadnice a vesnice tam nebyla. Tak snad tam bude. No, minimálně jsme našli tu poušť. Ne. Já jsem myslel, že mě zabije fall damage. Jsteš někde za mnou? Jo, už jsem tady u té pouště jenom. Jo, počkej na mě. Nebo jako vlastně nemusí žít. Kousek od té pouště, já jdu jenom druhou stranou, protože jsem tady viděl kytky, že si je vezmu. Jasně, ale vlastně nemusíme chodit spolu, když ty točíš. Tady, co? Tady mají diváci zajímavý levitující blok trávy a tady další. Prostě tráva, co levituje, nemá kolem sebe žádný bloky a prostě levitující tráva. To je někde nějakou dírou, ne? A to samý tady je levitující strom, prostě vygenerovaný nad vodou. To je prostě ten savana strom a on je vygenerovaný nad vodou, ale není spojený se zemí. Jasně. Tak a to ještě... Jsou králíci. Ježiši, to je sladká animace, oni jsou to mega rychlí. Jeden šmejde, já tě sesekám. Nejho žít, chudáka. Já jsem ho trefil jenom jednou. Já tady pokácím nějaký ty, aspoň jeden savana strom, aby mi třeba to... Jo, je tam ta vesnice, je v savaně. No. Už ji vidím. Je v savaně, že je takový to oranžový od dřeva. Jo, já si tady, jsem si natěžil jenom 10 těch bloků, počkám tady, zkusím, aby mi nějaký savana sapling vypadnul. Protože tak jo, tady už jeden vypadne. Tak jo, že mám bažiny, takže modrý kytky. Tam je vidět ta tráva. Taková, tady je ta vesnice. Já tady rovnou i natěším nějaký písky, ať to můžu pak dát vypálit, ať už to zaděláme těma skloma. Takže, co tu máme? Máme tu mrkve, víty, to je co, to jsou taky mrkve? Asi jo. Tam jsou ty červené kytky, ty řepy, tam jsou brambory, takže máme všechno. Výborně. Paráda. Ale kovárnu nemají. Nejsi to jedno. Já se tady lidi vyskrinu souřadnice a sem bych pak udělal cestu přes nether. Jo. 3, F2, nebo takhle si dělal F2, bych věděl, k čemu to zařadit. Tak. Tak, chci se jí podívat? Jo, já tady jenom dotěžím si ještě tady kousek písku, jenom ať máme třeba, nevím, stack a kousek, aby jsme potom sem znova nemuseli, než budeme mít tu nether cestu. OK. A pak se hned na tebe portnu. Nebo jestli to když tak můžeš mezi tím napsat, jestli tam dáš, já jsem vzal i tady dva kaktuse. Ty souřadnice už v chatu jsou?
ty vesnice, takže. A seděj. Seděj, takže můžeš jít vlastně na ty souradnice, co jsou v chatu. Dobrá, ti však pošlu ještě jednou. Já se ho podívám po té poušti. Jo, za tebou je, za tebou je. Cože, oni udělali tohleto, že to vypadá takhle? Říkám, že jsi to uradil od dřeva. To je hodně hustý. A tamhle vidím pouštní chrám. Sklomaj pouštní chrám? A jo, takovou tu pyramidu písečnou. Když pojď, za, tady jsem za tebou. Aha. Tak mám se na ní podívat, že bys si vzal plodiny, nebo tam půjdeme společně? Já bych tam šel společně, asi jenom... Tak... Jo, tady to je hodně hustý dveře. Tak... Koukal si, co mají za obchody? Jestli se tam něco... Ne, nedíval jsem se. Papír za emerald. Já ještě tak... za emerald. Jo, já ještě tak poberu ty plodiny. Co tu mají? Takže máme mrkve. Super. Hnedka vedle tady sebe vidím brambory. Jo, máme brambory. Poberu i víty, protože těch moc nemáme. No tak jako, tady, proč máte uprostřed, tady jeden má za uhlí emerald a druhý za rotten flesh emerald. Tady jsou asi nějaký ekologové, mají prostě uprostřed domu, mají dva bloky hlíny a mají na tom trávu. Hehehe, pak pokojový kytky. Ale tady, kníny na dřevě, to si myslím, že je víc creepy. Za tebou. Cože? Tady je kníny na dřevě, tady. Jo. No, dobrý no. Tam taky byla právě tráva na dřevo a říkám super. Hele, tady jsou ty. Jo, já to tady právě všechno beru, všechny záhonky. To když tak znova zasaď, ať to tady není prázdný, takový. To pobereme. Já myslel aspoň... Už jako oni se zasázejí sami, oni si můžou sázet sami. Ty to nesázej, ne? Sázej. Od jedna osmičky. Od jedna osmičky jim můžeš hodit a oni si to sázej. To jsem nikdy neskoušel. Že zároveň, že si to sami sklízej, když je to zralý. Pustý. To je takhle, můžeš na tom dělat automatický farmy. Že jim vlastně zaplníš ten jejich inventář. A pak vlastně to už nebudou brát a hnedka ti to budou brát hopry. Tak to je hustý. Takhle se na to můžou dělat automatický farmy. Tak co, půjdem teda pročeknout ten... Jo, hnedka, tady vezmu ještě poslední záhonek. Dobře. A hnedka můžeme. Páč, každý... Jo, já jsem si vzal i nějaký kaktusy, aby jsme rovnou měli i potom u domu, že to tam budeme pěstovat. Jasně no, a to stejně potřebujeme i ten písek. Jo, teď právě, já už jsem se ho natěžil. Každý, tak potom taky můžu něco vzít. A já ho mám dva staky, to asi jako pro začátek stačí. No a někdy budeme dělat tu cestu, takže. Tak já jsem již tak tady za vesnici, jak se sportnul, tak. Jo, tady, a když půjdeme takhle rovně, tak tamhle přece už vidím ten chrám. Jo, vidím, taky už ho vidím. Okej. Okay. Takže já si tady vyskrinu souřadnice. Tři. Takhle vlastně. Dobře. Tak. Jo, třeba s tou sekerou to vypadá docela hodně dobře, to plavání. Já jsem takhle plaval s lopatou, taky to vypadá úplně nejhůř. No, zajímavý jako je, že ty králíci jsou jenom na poušti. By mohly být i normálně v lese, než jenom na poušti. A pocit, jsou i na těch planinách, tak já jsem tak tady už na věži, jo? Jo, já jsem taky tady. Teďka zkouším najít vchod, tady to je takový divně buglý celý. Takový zastrčený do země. Právě. Ale úplně jak kdyby to prošlo. Ale tady ten smut, ten se negeneruje, takže tady to někde bude. Tady se plně proko... Tady se plně... Jo, tak já tam jdu. Tak já jsem vevnitř. A jsem tu. Ale tak víš co, tak já tam možná skočím. Skopnu se dolů, zničím prešupy a pak tam za mnou skočíš, co ty na to. A co nestrčí, takže jak je teďka tady to blbý strkání, tak a co nestrčí a náhodou. Tak se toho, tak se tam spust po boku. Však jo, už tam jdu. Až ti řeknu, jak máš moc skočit, jo? Tak jo. Můžeš. Tady to jsou ty... Ha, to ti nechám, to si pojď natočit tady tu truhlu.
Nice. To je Železo. všechno, co tam je, ten zbytek, to je úplný bordel, Zlato. ale Ale máme emeraldy. no, tak to můžeme, když tak, jo, vlastně s nima nic tradenout nemůžeme, protože oni všechno mají něco za emerald, tak já tady vykopu tohleto. Jestli jsi tak můžeš vzít ty TTčka, co jsou pod tím. No jasně. Ty jsem ti tam nechal. Pršuplit mám skopnutý, takže toho se bát nemusíš. Já jdu tak nahoru, jak se potom můžeš portnout, jo? Jo. Pojď nějak, kolik se jde ven. Tady tudy. No, za stolik jich tady není, no, jenom 9, Tak to je ale udělalo klasika. by to paseku. Hlavně bychom přešli o ten ty, já to nechci. A Jo, co, hele, se... já doběhnu ještě do té vesnice a prodám jim tam, bude jeden tam má obchod Rotten Flash za Emerald, tak rovnou to vyměním, protože Rotten Flash nám bude k ničemu. A myslíš, že ho máš dost? Jo, on má asi za 26, teda 26 Rotten Flashů chce a dá ti jeden Emerald. Jo. Tak já se ještě tak trošku proběhnu ještě tu poušť, když já vím, že už tady nic jiného není, že jsem se koukal na tu mapu, ale chci si ji proběhnout, a ti máme načtenou. A pak se asi pomaličku vrátíme, ne? Zpátky domů. Jo, asi jo. Tady ta poušť není sice moc velká, že tam už vidím konec, ale písku je tady dostatečně. Ty máš ledr, ty taky, to nechci. Najít to vašeho kámoše. Ten to prodává za papír. To vy dva. A našel jsem takovou tu pouštní studnu. Tady je. Jo, o, šum. Takže, A. nice. No. A pak má druhý obchod 8 gold ingotů za jeden emerald, což už mi nepřijde tak výhodný jako. Kde vidíš tu studnu? Ale tam za tebou byla. A, tamhle. Což těch 8 gold ingotů mi přijde jako. Ale tady je i rokle pouštní. Jo? Když jsi tady šel, tak není teda tak hluboká, jako že by byla až na lávu, ale jo, ale je teda pěkně široká. Ona je tady, jak jsi šel přes to jezero, nebo kolem té pouštní té studny, No. tak tady byla jedna část té rokle Jo. Ale mám a moře. pak zmizela. Pak zmizela ta rokle a na druhé straně, hele, delfín. A Oni jo. skáčou z vody i potom. A hraju si s tebama. Tak co A ti hodil? můžeš. Já ti hodím ten prešuplit. Ten nepotřebuju. Pojď, kámo, máš tu. Aha, on se potopí. Ne, nepotopí. Jo, víte, já už si s tím hraje. Cože? Co? Tak to je hodně hustý. To nevíš? Nevěděl A on jsem, to že za se s chvilku tím hraje. nechá, že? No, to moc dlouho bavit nebude. Já jsem koukal na to, že pak chtějí dát verze jako s tím, že budeš moct i na těch delfínech jezdit, že nebudeš muset mít jakoby udělaný No, lodičky, ale budeš jasně moct no. klidně i jezdit na delfínech. Že budeš mít jako koně, akorát že na vodě. Jo. No kdyby tady to nebyla, tady ten poloostrov, kdyby to nebyla savana, ale bylo to normální biom, tak by to tady i vypadalo docela dobře na domeček. Ale tak já ne, tak asi se pomalečku vydáme home, ne? Jo. Nebo jestli to tady chceš ještě projít, tak řekni, já jsem si myslel, že když tady bude ten oceán, že by tady mohly být takový ty korály, ale nikde je tady nevidím. Oni Neviděl bývají se tam potom. nikde, ne, vzadu. A oni bývají hodně daleko potom. Většinou takhle na začátku jsou jenom tráva všude. Jasně, no. Chceš tu hranice, nebo to dojdeme ten dobu? Já jsem tady vzal nějaký podle toho, co rostly na dně. Ještě mám jich 8, tak ještě tady něco vezmu. Bacha, co neutopíš? Ne, to já opatrnost.
A tady ten pressure plate. Tak. A stejně jsem ho vzal. Slyšel jsem, že prý ten delfín by kolem mě měl začít plavat, tak co, budeš? Tadam. Tadam. Tak jo, tak kam pak ses mi ztratil, tam seš. Pošle na mě. Asi se mu nelíbíš. Ne. Tadam. A ty se začal topit. Říkal bacha. Ale, že tady nebyl spavnutý ten vrak lodi. Jsme taky. Třeba někde bude, ale on je možná trošku dál zase. Já jsem ho měl, jednou jsem mi takhle spavnul, fakt hned vedle. Hned vedle. Tak chceš se pojďme podívat nebo ne? Já jenom se takhle tady vyplavu, podívám. Tamhle je, tam typa, je klasický les vzadu. Ostrov. Tady je akorát rokle. Kaš, to chci vidět. A jo, už je vidím. Ty jo, docela dlouhá rokle. Ty piče, já se utopím. Ne, dobrý, neutopím. Ty už jsi, zůstala poslední bublinka. Já už jsem dostal za jedno srdíčko damage. A tak to ještě jde. To možná portnu domů, protože... A víš k souřadnice? To v chatu ne. To jsou souřadnice té vesnice. Aha. To bych se musel pát na ty souřadnice. Víš, já se utopím teďka, dobré. A zkouším najít ještě ten rák, ale nic nevidím. Já taky nic nevidím, hlavně když vylezeš nahoru a pak se chceš znova podívat pod vodu, tak skoro nic nevidím. Jasně no. Tak já plavu zpátky. To tady jde dělat i nějaká asi super rychlá plavba, ten delfín. A nebo ten delfín ti možná pomůže v plavání, protože já jsem pak plaval teda jako mega rychle. Je to možný. Jseš už venku a jdeš zpátky nebo? A už tady jsem kousečku od břehu. Vidím takový velký strom na planinách. Takový ten creeper strom. Jo, tak to. A hory tady mám. Možná, že jsem tady kousek vedle tebe. Já jsem plaval tam trošku potom ještě dozadu toho oceánu, jsem se chtěl podívat přece po tom vraku. Jo, už asi vím, jaký strom jsem myslel a hory. Teďka plavu přes řeku, takže. A teď jsem tě mám viděl vzadu, jak jsi tam běžel. Jsem jakoby napravo od tebe, jestli jsi to byl ty. A nebo to tam nějaký bug. Jo, tady teď vidím tu řeku, tam jsou zasněžený vrcholy. No tak já jako byste nalevo od nich. Běžím po planině směrem k tomu velkému stromu. Aha. Jsem u stromu, vedle toho je Birch Forest. A tebe nevidím nikde, tam jsou krávy, ovce. Tady je trhlina. Tady probíhám tady úplně mega moc prasat a všeho možného. Já tady mám trhlinu, celkem hlubokou a dlouhou hlavně trhlinu. Hele, co to je slunečnice? Taky nafarmíme. Tady jsou taky úplně k ničemu. A, jenom... žlutý barvivo. A vypadá to zajímavě, jak se vlastně otáčí za tím světlem. Tak já jsem tady tak teďka na okraji pouště. Na planinách. Já se asi na tebe portnu, protože já si vůbec nepamatuji. Tam vzadu je ten strom. Jo, tak já jsem byl jenom asi na druhé straně tady toho, nebo já nevím. Jo, a jedno. Říkám si zpátky od té savany. Tam, potom se vydá doprava. Za pouští. Ta poušť není zas tak velká, ale vesnici máme, písek taky. Lešníci byl splněný. A ještě s tím, že máme diamanty, to je úplnej... Jo, kolik tam tady vlastně bylo? Jeden jenom. Pak tam bylo... stringy... potom... gunpowder, takový ty oči... ze spiderů. No.
AR, ten flash. Já jsem tam potom pobral, že jsem tam ještě našel železo, zlato a emeraldy. Vlastně mám 4 železa, 6 zlata a 3 emeraldy. Zlatá banka ještě měl. Hustý. Tak to se tam ještě pobral. Docela zajímavý chrám. Na to nelituji, že jsme se tam mohli podívat do toho chrámu. A taky ne. Ale kůň. A Dva. zase má bugly. A hříbě. Taky no, tak oni budou buglí do té doby, dokud Nebude ne, Optifine. a neudělají Optifine. No. Tady to Ale jako je dítě taky zajímavý, že nějaká alfa verze, alfa osm. jenom ty koně. Ale tady je trhlina, ale. Tak koně se možná třeba na 13 trošku měnili, tak. Takže tam museli změnit v tom Optifineu. Tam máš někde trhlinu? No Jo, tam, no, tady. už je vidím, já jsem za tebou. Aha, zase dvojita. A jo. Zase to je takhle na kolmo. A tam to, co jsem měl já, ta byla trošku hlubší. Ta byla fakt hluboká. A mám za to, že jsem... Tady má dva začátky a dva konce. No. To ale teda ta je pěkně táhla. Ale jo, tyjo, ta je hodně dlouhá. Ani nakonec nevidím. A jsou ty bílé kytky. Z těch je docela pěkný barvy, jo, takový pěkně lehce šedivý. Jo, já většinu teda používám jenom na okrasu, ale. A tady zase David, to je kytká tráva. Tady to je taky. Jo, přesně tady, to je taky všechno, to levituje. Tam jsou ty červený, jestli si je chceš vzít. Ne, ty už jsem si vzal, ty jsem bral po cestě Jo. někde jinde. Tady ty vínový nebo růžový takový. Jo, to Tu si vysoký. vezmu, to nemám. OK. Tady je Birch Forest a tam vždycky někde za ním bychom už potom měli bydlet, takže. Já jsme předtím taky šli přes Birch Forest. Tady jsou planiny. Já tady půjdu parkour přes stromy. Já půjdu přes ty planiny, tam se běhá líp. Přece jenom přes ty stromy. Kolo mám redrolistovic na 16, to vždycky pak měl vidět barák. Jestli ta běžíme nějak dobře. Jo, už je taky běžíme Tady úplně vidím kam na druhou nějaký stranu. světlo, ale nevím, jestli to není světlo Láva. z nějaký lávy. Jo, tady je láva. Já jsem možná došel k tomu, kde jsme se spavnuli. Tam byla láva. Jo, tam byla kousek vedle. Ne, to bylo. Ne, vlastně nebyla, máš pravdu. Ale to taky za to, že bylo v klasickém lese, ne? Pirč, podestu. Za to, že jsme měli spawn v klasickém lese. Máš pravdu. A já jsem doma, já už vidím ten strop, co ti vyrost. Já jsem úplně ztracený. Tady jsou ostříhané ovce. Teda jedna. To ještě se nedoregenerovaly všechny, a to je divný. Jako no, jak jsme teďka odešli, tak. Tak se to vlastně přestalo, Tak jo, že já jsem doma, že jestli chceš, tak se můžeš portnout. Nebo ti můžu říct souřadnice. no. Já už možná tady jsem, já jsem došel teď na spojení tý Mega Taigy. Já jsem tady. Kde seš? Když vylezeš na tu zahrádku, tak tady jsem u břízy. Jsem prostě tady na té skále. Jo, tam už tě vidím, jak, tak pojď skoč dolů, to dáš. Ať se zabije. Já bych se Jsem smál. to jaksi vzal druhou stranou. Já jsem takový přišel tamhle ze zadu z těch planin. Jo. Takže já jsem viděl první strom. Tak, tady se peče železo, za to už koukám je, takže já dám pít další. Ale tahle animace je výborná, koukej, jak plavu do vzduchu. Jo, to je dobrý ta animace, To no. tohle je vtipný. Teda jestli to vidíš stejně jako já, že jakoby já plavu úplně ruce nad hladinou. A já jsem už doma, že. Tady dáme pít železo. Pak je tady ještě tak železa na vypečení. Tak jo, že dodáváme ty věci, co jsme nazbírali. Asi sem, ne? Jo. Tak jo. A diamant. Stavíš tak dál to a písto železo. A pak je tady ještě stack železa a těch 8 kuřat na vypečení.
Já mám ještě pak tady čtyři čestky, tak když tak je tady, Co je toto můžu. kelp? To kelp, co je? Předposlední řádek na konci. No to je ta tráva, co roste ve vodě. Je tak? Jako teda v moři. A jo. A to dělá to, že si můžeš díky tomu, jakoby to proměňuje všechny tekoucí vodu, všechno tekoucí vodu to proměňuje na jádro. Takže ty můžeš prostě někde dát tekoucí vodu a plácneš tam ten kelp a změní se to na normální jádro, takže třeba nemusíš nosit x kýblíků, aby si udělal vlastně ten vodní výtah, Zdroje. ale prostě dáš nahoru tekoucí vodu, pod to dáš jenom kelpy tam vyplníš a ono se to celý stane jádrama. Jo, to je zajímavý. Já nevím, chceš se jít vyspat, aby byl den? Asi jo. Takhle to nefunguje, že budem prolejzat oknama. Krát, že já nemůžu spát. Jo, ne, já taky ne, já nemůžu do ničeho vlíct. Jo, asi trošku bouk. Už to jde. Dobrý, dobrý. Asi je trošku lag serveru na chvilku. Je trošku, no. Ale nějak to jde v pohodě, ne, ten server? Jo, jo. Jako možná, jak jsme přišli, tak se ještě nestihlo něco načíst. Jo, tak to bylo hodně železa, co se... Jo, ještě tak tady je. A vlastně i kastaka půl se přepálil už, takže... A za to jsem tam ještě přepálil už, takže jako... To z toho bylo, no. To se krku, když tak? Ne, já ještě mám. Já mám však plno, takže... Sice kamenou, ale... Tak jo, takže... Ale máme natočeno 630 minut, čili to asi dokácíš a... Já už nemám, se to nechám takhle, protože tam je, on je tady potom stejně jak ten creeper strom, takže ono to stejně nevopadá. Jo, díky, že jsi mi udělal, jsem si říkal, že to najednou těžím nějak rychle oproti tou rukou. What? Tady byl skryt ve vodě a umřel? Zvláštní. Oni se někdy trošku bugnou, že jako zalezou do dna a pak je to vyhytuje. Vlastně, asi měl alergii na vodu. Asi jo, je příjemná. Jo, ale já sklidím sugarcany. Než tak doděláš ty stromy. Jo, já už jsem to dodělal, jediný co tam zbyl je ten cripple, no, tak to nebudu se s tím teď babrat. Takže budeme mít půst jako sugarcanu. A z toho se dělá papíry. Jo, papíry vlastně, papíry. A nebo dorty si z toho můžeš udělat. Jo. Tak už máme půl staku vítu. Tady z farmy. Z Paráda. 17. Já když tak jenom vezmu a... To je něco, co bylo v té vesnici. Hodím je zvířatům. Těch 17, ty byly ve vesnici. No prostě, co jsem tam pobral. A tady ještě nechal jedno dřevo, tak já už tě donesu. To je zase celé tohleto. To. Ten achievement, co se stalo? To jsem to namnožil zvířata. Jo. A když to napsal něco o papouškách, tak jsem si říkal what? Někdy ty jména jsou fakt takový zavádějící. Právě. Roznožíš zvířata a píše ti to o papouškách, ok. Tak jo, takže 8:30 minut, tak asi to pomaličku ukončíme, ne? Dnešní díl splněný. Jo, asi bychom mohli tady zase před tím domem. OK. Pak časem bychom si tady postavili třeba nějakou rozhlednu, ne? Kdyby jsme vždycky začínali a končili nějaký prostě místo. Jo. Tak jo. Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji za schýmtí, doufám, že se vám bylo líbo. Pokud to vám zapomeňte hodnotit, rádi se vašou noci přečteme, no a... Do příštího dílu. Zatím. Čau, čau. Ahoj.